Co všechno v dnešním díle uvidíte? Kou na tebe. Dropne mě ho aspoň potom. Jo. Dobrý. Já se potřebuji dojíst. Nebo prosím tě. To je 4 srdíčka. Ale, koho ty dropnul, co je na nich? Aha, jenom Blast Protection, tak to ne. Nechci. Nazdar, zdar z lidí, jsem LennyGames.cz a vítám vás u mého dalšího videa z Hexitu a je tu se mnou zase Goro. Ahoj, ahoj. A v dnešním plánu bude se podívat do, na dvě pyramidy. Mm-hmm. Protože já musím potom pryč, takže tento díl moc nebude dlouhý. Uvidíme, jak to vyjde časově. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme... dneska čtvrtek. 21. července, teďka je 10 hodin dopoledne a my už tady asi 20 minut hrajeme za kamerou a Lenny tady udělal tuhle tu cestu, takhle z koblu, nahradil štěrk koblem, takže takhle se mu to povedlo, vypadá to zatím docela pěkně. Tak jo, čeho se k tomu až tak portnu, ať to nemusím dobíhat. Tak jo. Ty víš, kde zhruba ty pyramidy byly? Jo jo. Kde jsme byli v minulém díle. Já mám pocit, že to bylo někde za tím hradem, ne? Tady je ta vesnice. Čekaj, si zkusím pár na mapu. Aha, my jdeme na druhou stranu, počkej. Takže tímto směrem. Tím směrem, jakoby směrem k hradu. Takže, no, tam zhruba. Už tam jsou ty dva šutry. To je ten portál. A jo. Tam taky někdy určitě zajdem. Tam nic není zajímavého. Ne? Říkal, že to vede do nějaký dimenze, tak... No, ale to, je, to není zase jako dimenze, že třeba... Ale je tu ještě jeden svět, do kterého se můžeme portnout. Kdykoliv. Mhm. Potřebuješ na to diamant, neomezený zdroj vody a... Tak. Kytičky. Tak neomezený zdroj vody máme, to by nebyl problém. Diamant taky. A jaký kytky? To je jedno. OK. To třeba v dalším dílu. Tak jsi za mnou někde? Nebo kde jsi? Já tam běžím. Jaký? Někudy. Já se teďka pomalečku blížím k té řece, co je u hradu. Tady jsou ty kopce vysoký. No, já už jsem za chvilku u hradu, co ty? Jo, taky. Tak jo. Tak. No, tady už je hrad, už vidím. To bylo vlastně v minulém díle. To byla ta akce, takže... Co tam je? Aha, asi dorče. Au. Co pak? Pavouk. Mejde, chcípni. Tak, creeper. Ty hajzo, ty má další creeper. Tak, tady mi to jedno, jestli to bouchá. Jedno mi to není doma, ale tady je mi. Ty oni se tady furt spawnujou ty potvory, co jsme minule zabíjeli v tom hradu. Au. Ty vole. Ty hajzo. Tak já jsem v nějakým zimním biomu. A už se pomáčku by... A kam jdeme první, do tý... Menší pyramidy nebo do tý větší? To je jedno. Že já za chvilku budu tý menší, takže... A tebe vůbec nevidím. Tak, já už jsem na poušti pomalu. Já jsem šel trošku větší oklikou. Jo, já už jsem pomalečku na poušti. Tak, já jsem u první pyramidy, tak já tady tak na to počkám. Tak. No, první pyramida, čili já čekám od tebe. Co to je? To je zombík?
Ne, to je nějaká mumie. Tady jsou mumie. Tak, umřím rychle. Mumie jsem nikdy neměl rád. Vždycky mě popravdě děsili. Tak. Takže já jsem tam u té menší pyramidy, tak. Ty jsi... Já už jsem kousek. Jo, na jakých jsi souradnicích? Už jsem za hradem. OK, to si za chvilku tady. Přijdeš po mě, já už tě vidím. Jo, já to běž. Jo, dáme se, tak. My už jsme tady malinko minule byli to proskoumat, ale nic zajímavého se neudělalo, takže... No, ty si projď cestu takhle. No, vlastně taky torče, no. Tak. Takže... Tady tam nic není. A tady jsme minule skočili dolů. Ne, počkej, ten druhý vchod, z druhé strany půjdem. Vlastně. Je to vlastně bylo, jak tam vyteká ta láva, jak tam byly ty bloky, co? Počkej, já ho jdu zabít. Tak. Takže druhý vchod je někde jo, tady je druhý vchod. Tak. Kde měl nic nespoňovat, stěláme ty šmedí půjdou. Úplně z druhé strany. Aha. Tam má čtyři vchody, víš? Jo, to jo, tak ale... Jsem právě nevěděl, který vchod myslíš. Tak jo, tady na nás minule vyteká láva. Bacha, skeleton, skeleton. Ať tě tam neschodí. Tak. Zaděláme to. Víš, já nemám bloky. Zaděláš prosím tě ten vchod, aspoň trošku. Ještě ani neslyším pavouka, no to je fakt skvělý. Tak, dobrý. Dobrý. Já to zruším, protože mě tady nehorážně štve. Tak. A jak to je teďka? Aha, šikovný. Macha? Kašu. Tady to můžu odkopat ten blok, co je před tebou? Ne, tam je ta lava. Trošku už by teďka měl přestat týc, ne? Potřebuji ještě dva bloky. Počkej, já ti nakopu. Aha, tady je netherrack pod tím. Takže tady máš. Tej. Tady je pod tím netherrack, tyjo, to ani nevím. Klesá to? Ne. Aspoň tady dole, ne? Aha, už to klesá. Kde si dáme zatím vlastně dole ta místnost? Aha. Tak. Už by to vždycky mělo být klid. Já to zkusím odkopat. Bacha, tam ještě tady za těma blokama je ještě. A dobrý, má klesá taky, takže. Zkusím odkopat tohle. A už tady slyším potvory, takže. Počkej, tak já to odkopu a bacha, kdyby tady nahoru někdo byl. Bacha. Tam proteče. Bacha, zombík! Jo, jo. Tak rychlou na ní. Oh, tam jich je. Máš torče? Jo, 44, tak počkej, já ho tady zabiju a hned. Ježiš, tady jich je, bacha, jdou na nás, už jdou na nás. Pomoc! Tak jsou tady jich je, hoši. Bacha, tam není náhodou někde creeper. Ne, oni dostali sem. Ty už jsi umřel? Ne, ten potvora, ten meč, co má. No. Ten zombík, tak mi ukradl meč. Tak si mám sekirkou nebo něčím. Sekirka je ještě lepší než meč, naopak právě. Počkej, já ho zabiju. Ty, kolik on má HPček? Ještě tady není jedna devítka, že tady nemůžu takhle spamovat, to klikání. Oh. Jau, u mě taky sebral meč. Tak pojď, mějte se kirkou na tebe. Dropne mě ho aspoň potom. Jo. Dobrý. Já se potřebuji dojíst. Nebo prosím tě.
Ty mají 4 srdíčka. Fuh. Ale, kahoty dropnul, co je na nich? Aha, jenom blast protection, tak to ne. Nechci. Takže prosím tě ten meč. Díky. Tak. Hero sharpness, 2. Na čem? Ale já mám zombie hlavu. Na tom. Aha. Máš dobrý. Tady něco je. Já bacha, tady ještě skeleton. Au. No, můžeš to osvětlovat tady. Čekaj, tak. Já ti mám půlku torčí, jako co víš, tak. Jako máš půlku torčí. Už jsem tě hodil, takže... Tak. Bacha, tam někde skeleton ještě, jo? Tak opatrně. Čekaj, tak. Ne. Já nemůžu zabít. Může ty špejde, tak. Tu je spawner, aj. Čekaj, tak já ti pomocním. Kde je ten spawner? Já tam ještě zajdu s krumpáčem tady. Spawner zničený. Aha, tady je víc. Šmaratele, to jsou šmejdi tohleto. Ještě mám aspoň to brnko. A tady má jeden za tu helmu. Hej, bude to ještě někde spawner tady. Mám další spawner. Je, já se k ní nemůžu dostat. Vytujou skeletoni. Já tady mám dva skeletony, já se od nich nemůžu dostat pomoc, oni mě odhazujou. No a já tu mám taky. No že já se nemůžu pohnout vůbec, počkej, tak. Já tu, aby ty už to zničil, tak pojď, když mi jde. Už neškneš. Tam čumíš tu blbe. Takže zase trošku akce. Jsem jak ježek, ty taky. No, to jsem. A prostě ze zadu úplně víc. Ale je to dobrý, aspoň díky tomu brnění aspoň trošku žiju. Nebej to brnění, tak tam asi už chcípnu. Tak, to je všechno? No tady ještě něco. Ha, diablok, vezmem si ho? Jo. Tak, já nemám bloky, sakra. Máš nějaký bloky? Jestli tady jsme byli posledně, jo. Máš tam nějaký bloky? Na co, já mám ten. Aha. Ale já se musím... Au. Trošku vedle ještě víc. Co jsem to dostal? Resistance a water breathing, proto se možná nechcípnu. Hodíš pod blok? Co? Ten blok, co jsem ti tam hodil. Hoď to po mně. Pode mne. Okay. A sakra, mi sklik. Nemůžu tam položit, tak počkej, takhle. Hoď tam blok a já si tam... Víš, co mu tam hodil, tak kde je? Nezmizel. Ne, nedal jsi ho tam. Víš, co mu tam dal? Já už on se ti nemám. Vrátil, on se ti vrátil. No, teda zase neviditelný blok jsem měl v ruce. Klasika. Tak. Máš ho? Já mám ten gold block, takže to je dobrý. Tak, jdeme teďka do té větší? Jo. Spíš do té menší, ne? Teďka jsme v té menší. Teďka nás čeká právě ta větší, já nemám block. Jo. A bacha, někde venku jsou potvory, slyším, tak. Ou. Podni se. Tady jsem zatím udělal schodiště, tak, a mě tam nespadni zase. Jak nahoru, počkej. A dobrý, venku už jeden, takže je to dobrý. O, co to je? Aha, trapka, ty piču tady pavouku. Víš? No já najdu tam. Jdeme na tu větší. Ok, ty tam je pavouku. No ta větší je, tamhle tím směrem. Jo, tamhle už ji vidím. No. Tak, a dneska budu dávat to první díl na YouTube. Jak jsi tu? Počkej jenom. Ty krásno, kámo, čekej, ty jo. Tak nemusíš chodit za mnou. Já chci taky vědět, co tady je. Taky zajímá.
Nechci se čekat až na video. Ale tady si druhá něco bylo? Jo, knížky. A jo. Tady nic? Já to budu rovnou jo, světlovat, tak ať mi asi dobře zase dojít do torče. A nemám uhlí, abych si dodělal. Oh. Teď je velký. Ale tady je nějaký schodiště nahoru dokonce. Portni se. Počkej, tam je truhlák, já nevím, je dřív do ní. Ha, enchanted knížka, Fire Aspect 1. Další truhla. Můžu? Feather Falling, Power 3, Aqua Affinity, můžeš. A. Nic. Já jsem na něho všech odběl, že teďka už zase nevím, kde jsem. Tady to je. A já jsem šel, kde jsem to... Ano, spawner. Na co tam byl? Ale nechceš mi dát ještě torčky? No, mám posledních 6, takže... Mně stačí 3, já si je budu brát s sebou. Jak jako sebou? Že vždycky zničím zase, jak půjdu zpátky. No, akorát se tady nespawnuju a já tady někde slyším Endermana. Tak. Tak. Já jdu třeba doprava, tak. Tady nic, tady tež nic. Tady nic. A mi došly torče, no skvěle. Takže teďka musím chodit za tebou. Nic. Je tam něco? Jo, Aqua Infinity Fortune a také. Jo, to si myslím dostal taky, ne? Ale, cooling, fire. Mumie. Já vím, tu jsem tam předtím měl taky akorát, že bavenku. Teď jsem šel k ty malý pyramidě. Tudy. A co tady jako mám být, v týhle tý velký? Vlastně. Ale spawner. Víš nejma co, to je jedno. Sharpness 3, punch. Paráda. Sharpness 3 se bude hodit. Pojď sem, tady byl ten spawner. Tak. Třeba. Nic. Nic. Tudy, tady něco určitě bude zase, tak já se radši vezmu do ruky meč. Nic. Tady něco? Nic. Slepý. Tady ještě něco? Ne, nic. No, tak asi tudy. Ne, tam taky nic není. Tule. Bacha, zombík, villager. Tak, zombík mrtvej. Jo, tu jsem byl vlastně. Já jsem měl ještě někde schodiště, jestli mě portnul, že já už nevím, kdy jsem byl. Bacha, zombíci. Jo, tady je to schodiště, mám ho. Mám schodiště, takže však pojď za mnou. Bacha, je tam spawner. Jau, šmejde. Bacha, pomoc. Jo, to jsou taky šmejdi, potřebuji torče. Ale, tohle beru. Já bych rád, ale... Já jsem úplně kajsich v Niagarských vodopádech. Niagarských vodopádech. A dobře, já se zase ponazbírám bloky od těch creepů. Co tam je? Spawner. Enderman je dva. A ty radši zatím nejdu. Hele, tady je další schodiště hnedka. Tu už máš zase torče? Ne. Tak čekej. Čekaj, já jsem zasnul, abych tady aspoň něco viděl. Tak, dobře, už je to lepší aspoň. Aha. Tady nic není, ale taky nic není. Tady bouchnu ten creeper, tady je schodiště. Tyjo, jsem podcenil s těma torčkama. Tady něco je, ale tady jsou ještě nahoře. Já vím, já si jdu vzít torčky. Tady ještě další schodiště hnedka. Tady toho je ještě hodně. Všech portuj. Nebo ty to budeš tak. Mají další schodiště potom nahoru, tak... A budí světlo. Kolik jsi vzal z těch torčí? Dvě. Tady něco je, není. Tam něco je? Co to je? Já už mám. Shiny blue. Tak já to vezmu. Tak, tak, tak. A to je tady nějaký zbytečnosti, tak. Tak. Počkej, tady to. Si vezmu ty bloky, se budou hodit. Kam jsi šel? Creeper. Jaký šmejt. Kam spadla ta torče? Izolitka drahý. Něco zajímavého? Bacha, zombík. Ne, mumie.
A nevím, jak se mě teda povedlo zapálit. Počkej, já to jdu zničit, tak? Ou. A mumie mají po spawnování. Zabereš to? Počkej. Respiration beru. Ten luk asi nechám. Tady byl spawner na mumie asi. Promiňte, že teďko nic nevidíte. No. Já se třeba pokusím to video zesvětlit, co to bude, ale... Nevím, jak se mi to povede. Tak. Tady to je ještě velký, tady nic. A tady další spawner. Už není. Nic. Nic. A nic. Tady nic není. A tady taky ne, takže... Tak tam byly ještě schody kajsik nahoru, ne? To bylo tady jak bouchy ty kdy přemysl, ne? Tady. Ale tam je ještě druhá vzadu. Au, já jsem spadl. Tady je ještě druhá vzadu, tak počkej, jak já tam jdu. Creepři, nejhorší mluvové. Tam v té dva jsme byli v té druhé. Počkej, tady ještě druhá. Hele, looting 3, ten se hodí, tohle beru. Bacha, tady něco padá. Creeper. Creeper. To jako fakt. Já jdu pozbírat aspoň. Co? Enderman. Tady jsme byli? Jo, byli asi. Skočím to, nebo to neskočím, skočím. A skočil jsem to. Tady jsem si zase moc nepomohl, co? Čiu. Tady nic není, sakra, počkej, já jdu tady za tebou, jdu na ten mostík. Čelky, nechceš je pozbírat? Co? Dole. A co? Torče. Mi tady nějaký spadli? No, dolů úplně, je zeber, a pak se portní. Ok, no, akorát se tady zase něco spawnuje. Kolik mám torčí? Tři, ještě aspoň nějakou. A dobrý, dáme je čtvrtá. Pátá, jsem se tady za mnou nic nespawnuje, sakra. Sakra, změna hudby, to se mi nelíbí. No tak. Sedm. Mám 8 torčí, portuju. No. No dobré. Tak, trošku. Počkej, já ti dám nějaký. Tak. Počkej, já udělám. Enderman. Mám ho jít zabít? Ne. No, perla by se udělala, to je jedno. Tak. Kam lezem? Nevidím. Tady. To je něco. Ne. Taky ještě prostě dělám tu torči. Počkej. Počkej, tam je dolů spadla torči, tak to by byla škoda, i tady nechá, tak jdeš. Pak se zase portnu, jo? No. Můžu? Jo, můžeš. Sakra. Nefunguje už ani enter. Je to něco, truhla. O, oh, double truhla. Unbreaking, beru. Beru, redstone určitě beru, tohle se mi vejde, chleba se mi vejde do inventu, to je vše. Ale schodiště tady je. To tady ještě nechám tu torči. Nic a nic. Počkej. Tak asi schodiště nahoru. Tak když to tak vydělali. Počkej, a ta truhla? Jaká truhla? A já tu jsem vlastně proskoumal. No počkej, jak já o teď zase vezmu ty torče, tak. A tak. No je tady něco? Nevím, já nevidím, ne. Tady je velká místnost a nic. A tady je něco? Ale my jsme asi na vrcholu, to tak vypadá. My jsme se dostali na vrchol. Nebo se mi to zdá? Je tady něco? Já nevidím, tak asi ne, no. Tak já to vezmu zase ty torče. Tak počkej, zkusíme se prokopat nahoru, jak jsme hluboko ještě. Aha, já jsem na vrcholu, tak počkej. Se vám jdu schválně podívat. Tak. No tady nic není, nebo ještě tady možná, že by něco bylo. Myslím, že tam něco je? Tam jsme byli teďka, ne? Jo. Takže já se portu na tebe. Portuji?
Tam je ta malá pyramida. Ty jsi zase zaučil dolů? Jo. Kámo, jo, tak po druhé teďka snad už teďka nezaučíš. Ale počkej, tady něco je, tady něco, koupu z toho novýho. Zombíci. Tam jsme byli. No, já bych to ukončil. Počkej, jenom nás tady, já se chci ještě jenom podívat své v rychlosti. Mírejte mi mechy. Dobrý. Ty krásnečka. Je to tady. Vlastně. Já tě zabiju. Já jsem tě zachránil. O, toho skeletona. Ale to je nějaká žova, nebo co to. Počkej, já se chci ještě pát sem. Drž. Tady něco je. Ale počkej, tady taky něco ještě. Jo, se mi to zdá? Ano, se mi asi jenom zdá. To je nejlepší způsob, jak zabít někoho. Takže to asi nic není, co? No, tak já bych to ukončil. Tak jo, počkej ještě jenom, ať máme klid. Nechceš se zavřít do toho? Bo já se tady okna, takže se ho moc nezavřeme. Zavřem. Já tam ještě něco. Hele, tady je další věž, cobblestoneová. Tady je další cobblestoneová věž. To potom, pojď. Chci si ještě jenom podívat, to chci podávně tady načíst, jsme to už tak měli na mapě. Kaš, tady něco je. Co to je? Tady nic. Tam je ta věž, takže tam půjdeme někdy příště zase. Ou, oh, ou, oh, ou, oh, ou. Oh. Potřebuji. A to zruším. Tak, pojď. Hop, ha. Vždyť jak jsem se zase dostal. Jak to jsme? Já jsem si říkal, že tady něco bude. Dobré, pojď. Okay. Já to tu zavřu. Ještě někde tady jsou díky. A ukončíme to dole, bo tam je světlo. Tady taky už je světlo. No jak to ukončíme teda? Tak, a já se s váma loučím, pro tento díl by to bylo všechno. Jo. Prozkoumali jsme dvě pyramidy plus tady tu malou věžičku. Já jsem našel ještě další cobblestoneovou velkou věž, takže tam se určitě jak někdy budeme podívat, tam zase bude spousta akce. Jo jo, a určitě Gorův kanál budete mít v popisku videa. Nějako Lennyho. A možná bychom natočili ještě dneska jeden díl, to se uvidí. Jo, kde jsme třeba šli do té věže, nebo uvidíme ještě. A já se, takže zatím, čau. Jo, čau.